Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat story, které jste přidali na Snapchat, ale nyní ho ze Snapchatu chcete odstranit. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci Snapchat a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, tak v levém horním rohu klikneme na ikonku videa nebo našeho avataru, tímto se nám zobrazí detail našeho profilu a zde sjedeme níž do sekce My Stories. V této sekci už můžete vidět jednotlivé příběhy, které jste na Snapchatu zveřejnili, takže zde klikneme na daný příběh, který bychom si přáli smazat. Kliknutím jsme přešli do detailu daného příběhu a zde v pravém dolním rohu už můžete vidět ikonku koše, což je tlačítko pro smazání, takže na toto tlačítko klikneme. Následně jsme dotázáni, jestli si přejeme opravdu toto video smazat. Pokud jsme si tímto krokem jistí, tak zde klikneme na tlačítko Delete Snap. A tímto je po malé chvilce vše hotovo a video bylo úspěšně smazáno. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.